Dnes v noci z nás kouzlem udělám skutečná monstra. Opravdová. Chceš říct, že letos nebudeme jen halloweenský šašci? Tak na co čekáš, kočko? Honem, honem, honem! Ale nechtěla bych nějak zneuctit halloweenské tradice. Kašli na tradici, letos všechny pořádně vyděsíme. Ale pozor, malé varování. Abych z nás udělala zrůdy, musím využít síly, které nemám docela pod kontrolou. Tohle varování je nepodstatné. Jasně, nepodstatné. Jediné, na čem nám dneska záleží, je být děsivý. Tolik bych dnes chtěla říkat bu bu bu. A co na plat? Honem, kočko, tak už nás začaruj. Azarat Metrion Zintos. Takže ten chlap, Viktor Frankenstein, vytvoří z hromady těl jednu velkou zrůdu. Ale nedáte zrůdě jméno. A tím to zvora. Tomu nemohl dát nějaký jméno? Třeba Karel? Jen tak si jdu strašidelným lesem, když v tom potkám divnýho psa. Povídám, jak je ty, hafane? A pes mě kousne. Jenže jsem nevěděl, že ten pes měl dlako vzteklinu. Ach ne, mám dlako vzteklinu a přichází úplněk! Teď jsem vlkodlak, lidi! Upíři jsou nejsilnější, nejslavnější, nejlaskavější a nejhezčí zrůdy ze všech. Dejte si pozor na Drákulu! Toto je velmi děsivý příběh o mumii. Být pilná mumie bylo časově velmi náročné. Musela přes den pracovat a přes noc se starat o dítě. A protože neměla čas, jedla jenom fast food, ze kterého ovšem měla děsivý střevní syndrom. A tak se celá obalila toaletním papírem, aby ho měla stále po ruce pro případ, že by musela zase rychle na záchod. Já jsem mumie! Už je to dlouhý, takže krátce. Jsem neviditelná žena. Tohle není děsivý, jau! Vždyť tě nevidíme! Už je to dost děsivý? Teď jsme všichni děsivé příšery, au! Ale já jsem nejděsivější, au! To má být vtip? Podívej se na ty moje tesáky! Já jsem tu nejděsivější. Poslouchejte mé strašení. Bú, bú. Zlato, mně to přijde spíš jako bú. Vždyť to takhle říkám. Bú, bú, šlunk. Ba, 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 ba. Hej, baba. Není to lepší než ty levné masky? I přesto mám dojem, že tohle není ten nejsprávnější způsob, jak strašit na Halloween. Uvidíme, jestli to tak pořád bude, až my přímo děsiví koledníci přijdeme do Jump City. Děsiví titáni, do toho!